Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 2, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady napište jako násobení a vypočítejte. Vidím, že tady mám znázorněno pět hromádek krychliček po dvou. Takže je tady pět krát dvě krychličky. Někdo už víte, kolik je 5 krát 2. Pro jistotu to zkusíme opakovaným sčítáním. 2 plus 2, 4 plus 2, 6 plus 2, 8 plus 2, 10. 5 krát 2 rovná se 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hromádek. 10 hromádek po 2 krát 2. 10 krát 2 rovná se No, to víte asi všichni, ale pro jistotu si ještě zopakujeme celou řadu násobků 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 10 krát 2 rovná se 20. Na druhém řádku. 3 hromádky, 3 krát po kolika? Po dvou. 3 krát 2 rovná se 6. Ano, byli jste rychlejší. Ještě se podíváme sem. Tak, spočítejte hromádky. Já jsem jich napočítal 7. Jak budeme pokračovat dál? Krát. A je to, každá hromádka je po dvou. 7 krát 2 rovná se. A už to víte. 14. Takže rozumíte, jak budete dělat tyto příklady na násobení? Spočítáte počet hromádek, všechny jsou po dvou, a vypočítáte, buď to víte i hned, znáte už tento příklad na spaměť, anebo si pomůžete řadou 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.